Jak dlouho ti trvalo se dát do této formy? No, 14 let. Akože takto sa držíš 11 rokov, alebo si už bol takto a udržiavaš to nejako? Veš? Tak akoby ja som začal z nejakých 70 kg. Čiže teraz, ako takto, teraz si akože v píku toho, jak si bol? To som bol ako, ťažko říct, ja mám akoby pík třeba silovej a pík ako formou čiste. Ok, a forma? To bolo minulý rok pred týma závodama. Okay. V lete, som bol úplne nařezanej, fakt proste žíl. Čiže 10 rokov. Jo. A to jsem vypadal strašně brutálně, ale cítil jsem se úplně na píču. Fakt? No, protože jsi v dietě, takže nemáš úplně entuziasmus vůči ničemu, nemáš chuť do ničeho, ani tě nebaví pořádně cvičit, nemáš libido, nic. Hmm. Takže vypadáš brutálně, ale... Zákuceno. Chceš se cítit, tak i vypadáš. To nejde. Takže teraz máš pocit, že jsi viacej fresh, jak predtým. Jo, teď úplně máš energii, všechno. Nice. A to preto, lebo si tam dneska mekač. Ne, dobré, srandem, to bylo joke, prestaň. Teď píku silově, no, jakože ty potřebuje být silnej. A teraz, čo je tvoj rekord, že zdvihnout na, já nevím, v čom se jakože robí taký ten benchmark, že čo je? No, je to trojboj, to je bench, dřep a mrtvý tah. Ok, a tvoj rekord? Bench mám nějakých 220, teď. Ty píčo. Dobré. Je to dobrý. Ne, musím, to je dobrý výkon. Pak mám 350 tah, což je jaký dobrý na český poměry celkem, a dřep mám slabší, tam nějakých 300. Slabší 300, kokot. Je to slabý. Fakt? Jako, když to pak porovnáš jako s NPCčkama, ne, ale s, jako, teda s běžnýma lidma, ne? Ale, no, ale jako zima se cvičí, jako závodí, tak není to tak dobrý výkon. Na Jsi založil postavu a všetko do strengthu. Jo. Budeš radil ten ring, tak si to zapamětaj. To se ti tam velmi zjde. Že slabší 300 kg. Tak na nohy dám slabší. Na moji, tak já mám 130 kg. Že? A jak to, ako to se nějak scaluje podle váhy, že by si mal dať? Jako čím těžší seš, tím víc zvedneš. No jasně, to logicky, ale že či to má nějaký, jakože nějakou úmeru, že dajme tomu vážit 130, tak minimálně raz tolko by si mal dať na nohy? Jako na dřeb by třeba měl člověk, co cítí dát dvojnásobek svojí váhy. No, tak jako 300 to si prehnal. No, jakože tak dal jsem, ale tak třeba... Ten mrtvý tak je 350, že jo? To už je to už skoro trojnásobek. A chcel bys si koľko dať? Ten dřep? 340. Budu spokojený. Budu spokojený? Pak půjdu do důchodu. Já budem rád, keď sa postavím zo stoličky po tomto podcaste. Tak tady v librách. To takých 150. Ja napríklad úplne neznašam tieto, že libry a míle. Proste prečo? To je debilní poměr. Já už jsem se jako naučil ty libry, ale to je strašně debilní poměr. Že třeba... Jedna libra je 0,45 kg. Kdyby to bylo třeba 0,5, tak je to pohoda. Všechno je polovina. No, to by dávalo smysl. Míle je 1,6 km. Prostě prečo? Aj Celzia. Prostě prečo Fahrenheit? Na čo, kokot? No. Však celý svednek v jednom dává. Je tady 120 stupňů. Já nevím, kolik teď. Mně to fakt prostě přijde, že v Amerike si povedali, že ne, my budeme prostě iní. Nemá to iný význam, iba budeme iný prostě. Jo, je mi jasné, že no. Jeden palec je 2,54 cm. Úplně random číslo. Prečo? No, presne. A koho palec? Moj ne? Do piči. No tvoj možno. Moje tak 0,3, jak tak kúkam oproti tebe, do piči, fakt. Blázen. Ty by si ani nemohol hrať na Nintendo Switch, však tebe by to bol malinký. Ale já jsem dělal takovýhle video. Nevýhody toho být velký. Fakt? Jako tě pozře potom. A vzal jsem fakt jako věci, který, s kterými se setkávám. Okay. Oblečení nejde. Chápem. Samý třeba Apple Watch, ty nejmenší. A prostě nešlo to, víš co? No jasně, no tomu ver, vidíš? Nejde. To mi nenapadlo ani. Do auta jsem sednul malýho takhle. Třeba doza od proteinu, já tam nenarvu ruku, ne? Že prostě přes tady to nešlo. No, tak to je protein, ty jsou velké. Ale například Pringlesky, ty si piči. To takhle si půjdecky hru. Ok, že by mali, že Strongman verzi a boli by to kýble. To by bylo dobrý. Pringles, hit me up. Ja som videl, takú kompiláciu, že on je Shaquille, že čavo mal pol litru flašu, ale takto ju držal. To som sa skoro upískal. Ale Shaquille je dobrý, tak bude extrém. A on podľa mňa nemá, že keď je taký vysoký a proste veľký celkom, že to tie musí nejak akože byť väčšia zaťaž na telo a tým pádom akože aj starneš rýchlejšie, vieš? Že ty ešte keď jebeš do seba steroidy, tak ďakujem pekne. Ja to mám v rodine, no. Fakt? Ale táta je jaká, brácha je jaká, máma je jak ty. To je jak ma jebol. Nice. Čo tu ešte? Jaký videa si vlastne videl o mne?
Pozeral som, no, pozeral som hento dávno, to na tej lavičke, to Matrix. Pozeral som tvoje, že deň jem podľa niekoho. Videl som prvé roka z tej série. Som videl prvé roka, potom kúkam, koľko tam máš Sugar Danny, na tobe pískanica. A som začal žerať ten Starbucks a tú bagetku a ja, že koko, čo robíš, more? Videl som... Ty to tiež komentoval, myslím, dokonca. Sigma s tom napsal, môžem z takovýho. Je to niečo možné, že toto. Videl som, počkaj, že čo nerobiť, vo fitku som videl, videl som ešte aj Brunerov deň, čo si robil, ak si zapálil to cyklu, že ráno si s tým spával, a ja, že presne, to je presne ono. Hej, akože baví ma to strašne. Ale to bolo hodne legit, ja som psal Pavlesovi, říkám, hele, řekni mi, jak Petr funguje. Jo. No, ja som akože více mňa fakt... To je super séria, to je fakt skvelá. Aj to, jak to môže byť joke, brutálne. A tá Sugar Danny, to som pískal, jak blázon. Nejhorší je, že to je nejsledovanější moje video. Musíš robiť niečo podobné, len s nejakým iným zase, veš? To jde pro Dukloka. Tak to by si sa dojebal, lebo ja každý deň mám úplne iný. Nemám, mám každý úplne rovnaký, len inak vstávam. Niekedy sa hecnem, že stanem aj o 8 ráno a niečo, ale v poslednej dobe ja do 4 rána hrám, lebo inokedy nemôžem. A ty si teda měl toho týpka, ktorý ti radil sa s punkem a tak. Jo, však Michal mi stará, on sa strašne snaží, len vieš, problém je ten, že ja ráno, reálne ja keď ráno stanem, dajme tomu, že o 8, ja mne od 9 do 4 po obede v kuse pípa telefón a to není také, že to zrušíš, to proste musíš vyriešiť väčšinu času a jediný fakt, že kľud, lebo ja potom som live alebo točím alebo niečo, milujem tú prácu, to si nesťažujem, iba hovorím, môj deň prestante do piči tam a jediný fakt čas, kedy je ticho a môžem sa sám sebe proste venovať je v noci. Ja iný čas proste na to, vieš. Ako tyhle hodiny sú hrozne kouzelní v tomhle. Práve. Fakt máš klid. Nikto nič nechce, si tam iba ty a jo. Čo chceš robiť. Ale ten spánek, to je fakt klíčový. Ja viem, kurva. Čím víc o tom viem, tak si říkám, hej, ten spánek, ale nem proste nedám. Chápem, no. Ako možno je to iba môj jebnutý time management, že proste neviem sa skorigovať, ale zase je to také, že nechcem robiť niečo na úkor niečoho iného. To je ten problém, vieš. Obytovať spánek, ako. Alebo proste jej pervitina. Vidíš? Alebo steroidy. Kokot? Ne, dobre, prestaň. Zas budú doné. Dobre, máme tu od Filipa. Mám 16 rokov, už cvičím rok, ale stále vážim 55 kg. Neviem nabrať, snažím sa jesť vysokokalorické bielkovinové jedla, ale ani to nefunguje. Môže to byť preto, lebo mám diabetes? Mělo by to mít vliv. Proste již málo. Jakože, jak mele človek nenabírá, tak proste furt A tak málo. Zase, ako keď máš 16 rokov, ako neviem, či by veš, že... No, ale tak jde to. Ale proste jí málo. Logicky. Prostě jich málo. A doporučoval bych mu třeba hodně lidí zapomíná na tuky. Jako sacharidy, bílkoviny super, ale tuky, třeba když si dáš 2 hrsti ořechů, tam máš tolik kalorií, dobrých, zdravých, že to hned pomůže jako nahnat to. Takže docela klíč pro tyhle kluky, jak to morfice nemůžou nabrat, jsou tuky. No. A dobré, a co je například taky tvoje go-to snack? Keď si fakt, že máš iba na něco fakt, že chuť, čo si to většinou tak jebneš len tak? A že celé kura, a já kamo? Snack, hele, já mám třeba rád čokolády, ale hořký. Mm-hmm. Jakože třeba 70% veš mě chutná víc než ty klasický sladký. Já vůbec třeba... já například, že sladkosti jako také si nejdem, že vůbec. Jdu tak má, no. Já například skoro ty vody jsem si, například energetiky, vtedy jsem si strašně šel, ale jakože sladké vody jako také, že keď si mám dát, že desert, tak radši pitě je jako ne. Víš, že to je jako, že kokotina. Jako pravda, že třeba takový monster nebo tak, to si dám. Mm-hmm. Že jako to mám rád, no. Mm-hmm. To jsem měl dva. Ale akoby to je cheat day zrovna, inak to tak nejedu. Ja vlastne nedele, more. Vždycky, keď bude nedela, musíte vedieť dve veci. Recast a Kuba Angel má cheat day. Super. To je cheat day, aký musím točiť nikdy. To by si mal a robiť cheat day podľa známych osobností, vieš? Lebo to všetci majú vonku. Ja som myslím podľa Dwayna Johnsona zrovna. Kamo, on má ťažký cheat, ja som to videl. Jo. Ty hele, pičo. To ja som točil jednou cheat day a ten má třeba aký 300 tisíc. No, však urob. Reálne, akože fakt. Ja mám to v plánu. Spíš tyhle videa je lepší točiť sám, než jako s kameramanem. Jo, celý deň mu nechceš zožrať, no. Musel by přijít a koukať tak žeru, že jo, a pak ty pauze mezi jídlom, takže musím zjít i a kameru nejakú vlogovací asi to sám. No jasné, a to by bolo super, že v cheat day podľa vlastne takých známych tak to točíme spolu. Spoločne cheat day. Ja mám cheat day každý deň. Ja mal niektorý, ja som videl, čo si robil Michael Phelpsa. On zje normálne balík cestoví na obed. Fakt balík celý? Tam ja som možná pokazil gramáž. Ja neviem, oni občas tie Američani to píšou uvařený a ne syrový. Aha, okay. A ja som možná pokazil tam tu těstoviny, že som jej dal málo. Uh-huh. A jak strásný jíst, protože on má obrovský jídla, ale má třeba 3 denně. Uh-huh. Že ty jako si fakt přežereš a jsi hotový, ale pak dlouho nejíš a jsi zase jako fresh na to. Uh-huh. Dá se to sníst, myslím, že by to hodně lidí snědlo. Uh-huh. A tě těstoviny hodně. Ty vole. Ale třeba kilo těstovin. No.
Brutál. Brutals. Typek píše, novorodené dieťa má 500 gramov proteínu. Dobre. Dobre, môj. Ja som dělal jednou TikTok. Pusy má prej bílkoviny. Takže hoši, you know what to do? Romanovi až padla čapice z toho. No cap. No cap. No. No, ja som videl, že psie granule, že majú veľa proteínu. Tak ale tak teraz vyber, pusy alebo psie granule. Daj černú obrazovku, katneme sa ty. Ale preto som tak veľký. Aké má Kubo vysnené auto? Máš? Ja ho asi mám teď. A čo máš? Mercedes GLC. Que mangelolo, Mercedes. Ty mi se líbí, jak ve všech rapových písničkách. Kalin, Emilion Plus, Samej. Benz, Mercedes. A teď to Miruva. Dobrý. Dobrý. Také blbý ještě. Jedeš třeba, nevím, ve Škodovce a vejbuje ti tam, že Benz. No jasné, já mám to jisté. Já jdem na svém autě a iba všetci Benz a já, hej, hoši. Tak zároveň tak stvím, že Tesla, víš to. Aj, kurva. Ale dal teraz oni, Lil Pump dal, ne? Butterfly Doors Go Up on a Tesla, ale nemám X-ko do piče. No ale jako tohle bylo asi takový můj věc. Nebo to bylo auto, který jsem třeba ještě v Mostě vždycky vydal na ulici, říkal jsem si, hej, to je dobrý. Neviděl jsem, já nerozumím autům. To není moc, říkal jsem si. Co PlayStation s kolesami jsem chcel. No. Jako ano. Ale dojdeš tak do Prahy? Jasné. A tak jako já si dávám, tam je mezi Prahou a Brnom, je Humpolec, Supercharger, tam keď dojdem s 2% za 20 minut můžem jít dělej, veš? Dobre. Čiže já tam většinou chodím tak, že... No a pak je vysněný nějaký, nevím, rozstavují se takovýhle, víš, že prostě jako nebudeš mít úplně, ale... To vůbec toto nemám já tak, víš, že vůbec já nejsem autíčkar, že vůbec. Taky ne. A mě ta Tesla strašně baví, že to je počítač prostě, víš? Že tam prostě máš Sonika, si můžeš zahrať, víš, len tak. A dálnici to vlastně teda, jako ti říct se Můžeš zapnout autopilot a prostě se drží v linke a drží rychlost. Já například z Bratislavy do Brna mám iba to zapnuté. Super. Lebo ono to aj dodržuje, keď máš napríklad značenie na ceste, že je 80, tak on to spomalí na tú 80, že to číta prostě to, čo sa deje na ceste. Kdyby to bylo na hovno a zastaví ti policie, jak ty... A ja, to auto ma unieslo, hoši. To ma unieslo auto. A oni ty pouta na to. Tak botičku na auto. No, mňa to baví. Ja som aj rozmýšľal, že ak, možno keby som kúpil nové auto, ja kúpim iba novú verziu toho, čo mám. Mňa proste strašne to auto baví, veš? Ja dnes stejne, ja som bol spokojný s Mercedesem, že tam si chcú znovu. No, asi aj, asi aj. Ja nerozumiem tým autom, že kolik litrů, koní, vatu, ja neviem. Kam jede to, vybrá to hezky. Jo, presne. A moje ešte robí, že Sonic asi zapne. No, dobre.